Odmocnili, tohle mě nebaví, něco tu nesedíme. Chápu, když se něco na dvě půlky dělí, ale řeči o třech polovinách kostory, nejsem debil. Zeměpis měl jsem rád, zlepšoval orientaci, pomáhal objevit tu správnou restauraci. Uznávám, že škola hrou před školou nebo za ní, tak sválně nás najdou a nebo ne. A tak se ptám, wow, k čemu to je? A co z toho zbylo, když uznáš to sám? Wow, že nejlepší škola je ta se značkou život. A tak se ptám, wow, k čemu to je? A co z toho zbylo, když uznáš to sám? Wow, že nejlepší škola je ta se značkou život. Krize fakt, tak aspoň sranda byla. Vůbec jsem nechápal, proč bába vypěnila. Stačilo říct, jestli toho kráva tolik ví, ať neblbne tu s kyselinou a pivou vaří. Čeština, jazyky, najít ten správnej pád. Pokusím se teď hned jen malej příklad dát. Já naučit se plných pumpa věci, to podstatný vím doteď, zbytek byly keci. A tak se ptám, wow, k čemu to je? A co z toho zbylo, když uznáš to sám? Wow, že nejlepší škola je ta se značkou život. A tak se ptám, wow, k čemu to je? A co z toho zbylo, když uznáš to sám? Wow, že nejlepší škola je ta se značkou život.